Zdar, tak jsem tady zas. Dneska to nebude úplně o mých otvorech, ale bude to téma, který je taky důležitý. Rakovina prsu vás kosí možná víc, než si myslíte. Na mamografu ani na ultrazvuku vlastních prsou jsem ještě nebyl, tak se tam pojďte se mnou podívat. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den, já vás vítám u nás. Vemte místo. Tohle je ono, to je ultrazvuk. Ano, to je ultrazvukový přístroj, který má vlastně speciální sondy na vyšetřování prsní žlázy a měkkých tkání. Až posléze, když něco u mladých žen najdeme, neumíme se k tomu vyjádřit, tak může následovat mamografické vyšetření. A co rakovina prsu u mužů, paní doktorko? Taky to, existuje to vůbec? Chodí se muži? Chodí se muži a nemůžu říct, že by ty nádory u mužů byly raritou. Bohužel přicházejí obvykle později než ženy, protože tam se už jedná o diagnostické vyšetření, to není preventivní vyšetření. Takže pak i ta prognóza, i ta léčba jsou komplikovanější a ta prognóza nemusí být vždy nejlepší. My na to přijdeme v pokročilém stádiu asi, protože se na ty prsa tolik nešaháme tímto. Přesně tak. A myslíte, že byste mi teda udělala ultrazvuk mých prsou? No určitě, moc ráda. Takže poprosím, dejte si obě ruce za hlavu a zůstaňte v klidu ležet, vyšetření nebolí, možná vás bude trošku lehtat. Takže vidíme krásně celou tu podkožní vrstvu, vidíme svaly, u vás je to teda v naprostém pořádku, nenacházím tam žádnou patologii. To, co je strašně důležité, je, že pak si musíme zkontrolovat i oblast podpaží. Tady vidíme krásně lymfatickou uzlinu, která je normální, fyziologická. A uděláme si druhou stranu, srovnání. Tady si vidíme prsní sval, tady vidíme vaše cévní svazky. Takže já vám musím poblahopřát, protože jste v naprostém pořádku. Zdravý kluk, mám dobrý prsa. Máte dobrý prsa, ano. Tak mám vyšetření za sebou na vlastní prsa, ale poplatek tenhle díl úplně není, je samozřejmě o ženských a já jsem se sem pozval Terezu. Já vás tady vítám. Pojďte, položte se. Budeme kontrolovat každý prs, zvlášť v rodině nádor prsu. Žádný. Samovyšetřujete si pravidelně prsa? To se musím přiznat, že teda zanedbávám. Dlouhodobě antikoncepci užíváte? Taky ne. Větší úraz na prsa nebo zánět prsní žláz? Nevybavuju si nic. Měla jste. Vtahování bradavky, které může být vlastně známkou prvního nádorového onemocnění prsu, nepozorujete? Taky ne. Změnu kůže taky nepozorujete. Takže my se můžeme možná pustit do vyšetření. Dáme gel, který nepálí, nestudí. Bolí to? Nebolí to. Vidím vlastní kůži, pak vidím vrstvu podkoží a pak máme samotnou žlázu a tady to je váš prsní sval. Když se podíváme, tady ty černé čárky, to jsou vaše mlékovody a kdyby jeden z těch mlékovodů byl rozšířený, mohl by být tvaru oválu nebo koule, ale by byl černý, tak to je cysta. S tou se nic nedělá? S tou se obvykle nic nedělá, takže když hledáme nádorovou změnu, ta nádorová změna je o něco tmavší než tady ta podkožní tuková tkáň. Jako když se podíváte přibližně tady, což je vaše žebro, jo, tak trošku více neostře, ohraničené nebo rozplyzlá změna,
tak vypadá nádor v prsu. Ale opakuju, tady je žebro. Podíváme se na druhou stranu a zase vidíme vysokou vrstvu žlázy, která ještě nezestárla, protože jste mladá. Já vás teď poprosím, ještě se mi natočte víc na bok a já se vám podívám do podpaží, kde vlastně kontrolujeme lymfatické uzliny. Tady máme váš ramenný kloup, nad tím máme vrstvu svalu, cévy. Aby jsme věděli, že skutečně jsou to cévy a není to nic jiného, tak si tam můžeme pustit vlastně takovouhle barvu, kde já vidím, že to vlastně není žádná lymfatická uzlina, ale že to skutečně jsou cévy a není to nic patologického. Metastazuje ten nádor z těch prsů někam, jako třeba do plic nebo... Může metastazovat často do skeletu nebo metastazuje do jater a není neobvyklé, že metastazuje i do mozku. Jste v naprostém pořádku, žláza vypadá přesně tak, jak vypadat ve vašem věku má, nevidím tam žádné abnormality. Ale jestli byste chtěla vědět, jak vypadá vyšetření u těch žen starších, takže se můžeme přesunout k mamografickému přístroji. Pojďme se na to podívat. Je něco, co to vyšetření nějak stěžuje, já nevím, malý prsa, velký prsa, naopak? Naopak bych řekla, když jsou hodně velký prsa, tak to udělá trošku problém. Musíme změnit sestavu toho přístroje, aby jsme vlastně zobrazili veškeré části, aby nezůstala část prsu němá pro mamografické vyšetření. Pak jsou to samozřejmě ženy s implantáty, obávají se vyšetření, jednak se bojí vyšetření, že implantát praskne. Implantát skutečně nepraskne, to vyšetření je šetrné a my zároveň musím říct, že nesnímkujeme implantát, my snímkujeme žlázu. Tak jak se k tomu mám nastavit? Postavíte se takhle před ten přístroj čelem k němu, půjdete co nejblíž k němu, ruce necháte volně podél těla. Vy se hlavně musíte uvolnit. Já si to prso budu různě polohovat, vytahovat, nastavovat ten přístroj. Tak, teďkom přišel ten tlak na to prso. Cítím to. My říkáme, že to musíme rozplácnout co nejvíc, aby tam bylo něco hezky vidět, jo? Tak, takhle stojte. A zase co nejblíž se natlačit tomu přístroji. Máme za sebou první dva snímky a teď budeme dělat takzvané šikmy. Postavíte se pravým bokem takhle k tomu přístroji. Zase vytahuju ten prs, vy už nijak nezvedat ramena. Tak, máte vyšetření za sebou. Teď dostanete od nás předběžný výsledek, kdy to projde takzvaným prvním čtením a ještě to musí pak projít druhým čtením a teprve potom je ten konečný výsledek, který se odesílá lékaři, který psal tu žádanku na mamografii. Tak jak to dopadlo? Hodnotíme tady kůži, hodnotíme uložení bradavky, hodnotíme podkoží a samotné to žlázové těleso. Máte krásně pravidelně rozloženou prsní žlázu, nevidíme tam žádné ložiskové změny. Tak díky za vyšetření. Máte zač, ráda jsem vás poznala. Děkujeme. Nashledanou. Nashledanou. Tak to máme za sebou, takže jsi zdravá už víme, ale já jsem teda zažil jenom ultrazvuk, jaká je teda mamografie. Není to jako nic strašného, není to úplně, že by jako se to nedalo přežít, příjemný to taky není, takový nějaký ale střed. nebolí to.
Tak tahá. Mně přijde, že ne, že by se to jako bolelo, to tak jako tahá to, tlačí to. Dobře, tak jo, tak ti děkuju za spolupráci. No to Měj není se zač. hezky. Taky. Tak Tereza tady byla bohužel naposled a příště už je to zas na mých otvorech. A který to bude? No ten, kterýho se bojím nejvíc. Můžete hádat, který to tak asi bude. Zdar, tak to je další vyšetřený otvor a jestli vás zajímají další videa, klepněte na tohle nebo na tohle video, nastavte si odběr, ať vám chodí upozornění a napište mi do komentářů, ať můžeme něco podebatit. Uvidíme se u dalšího videa.